Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u prvního dílu našeho True Crime podcastu. Jej! Okay. A jsem tu s Tomášem. Ahoj Tomáši. Ahoj, můžete mě znát pod přezdívkou tedy Tommy Cash, ano, a nejsem ve skutečnosti malej, tohle jméno mi dal jedna umělá inteligence, ale to je jedno, já ti taky moc rád vítám u našeho nového podcastu, ahoj. No a jak jste si mohli přečíst, jedná se o True Crime podcast, jelikož tu budeme řešit vraždy a řekli jsme si, že na začátek se budeme věnovat těm českým vraždám a pak půjdeme třeba na ty americký a další, které se staly ve světě. Já bych jenom chtěl ještě říct, že já jsem jenom, když jsem šel, tak jsem přemýšlel o speciálu, protože uděláme velký speciál za 500 odeběratelů, když bude mít tady pan Jonáš a 500 odeběratelů a když to bude mít i já, takže uděláme speciál v tom, že budeme u sebe a budeme mluvit o jednom z největších teroristických útoků, který je v zahraničí a každý to může znát pod pojmem dvojčata. Jo. Což je sakra velký jako velký špatný čin, grgr, a o tomhle se potom budeme bavit, až budeme mít ten speciál. Takže jo, předávám ti slovo. Tomáš, já se tím musím nejdřív zeptat. Znáš Ivana Roubala? Něco mi to kamaráde říká. Něco mi to říká. Dokážeš si to představit, když ti ještě řeknu pojmem prasata? Já tak to už si dokážu velice a špatně představit. Dík, že mi tohle říkáš, když tady jim, ale OK. No, to bude ještě mňaminka, no. Mňam. Tak jo, tak já začnu. Takže, počkej, jenom, můžete si v klidu posadit, dejte si něco dobrého k papání, něco dobrého k papání ne, dejte si prostě nějakou vodu, lehněte si, odpočívejte všechno a prostě užijte si ten náš první podcast. Pokud se vám to bude líbit, můžete tady zanechat lajky, odběr na našich 2 kanálech a můžete napsat i nějaký ten komentář. Budeme moc vděční za to, když nám napíšete, o kom byste chtěli další ten podcast, takže už ti předávám slovo, už mlčím. Tak jo, děkuju. Tak já začnu teda příběhem. Ivan Roubal se narodil 12.5.1951, taky v roce 1970 na střední zemědělské škole získal maturitní vysvědčení, takže nebyl zase hloupej, jo? Ale potom se přidal ke křesťanské sektě Svědků Jehovových. A znáš tu sektu? Hele, popravdě ani ne, nic mi to neříká. Jo, ale já musím přiznat, že trošku vím, ale nejsem si úplně jistý. Ale následovně se potom teda přidal k normálnímu. Teďko my jenom řekneme celý ten příběh a potom si to budeme postupně rozebírávat do každičkýho jakoby budeme si to prostě rozebírat. No a potom se klasicky přidal k normální katolické církvi. V roce 1991 si pronajal ikonickou chatu Pohádku, která v tomhle příběhu docela dost souvisí, která se nachází u Čachrova. Nebylo divu, že si vybral chov slepic, prasat a také chtěl chovat jeleny, ale tomu úřady nepovolily. Místo ohrady chtěl Roubalův kamarád Hepner postavit vodní pilu. Nicméně bez jakýchkoliv zjevných důvodů Hepner zmizel i se svou ruskou přítelkyní. Po zmizení začal Roubal používat Hepnerovo auto a zároveň rozprodávat majetek jak Hepnerův, tak i Nataši. Což už tohle je docela divný, ale moc lidí se prostě na to nějak moc nekoukalo. Prý i Roubal řekl, že oni odjeli do Německa, takže vlastně nikdo to pořádně neřešil. Potom se následovně svěřil svému synovi, že těla nechal
nechal svěřit prasatům, nechal prostě tělo sežrat. A jakoby v realitě se to nedá říct, protože ten syn to potom u toho soudu popřel, takže se můžeme jenom dohadovat, ale ty těla nebyly jako najitý. Pak dne 26. července 1992 zmizel taxikář Vladimír Strnad. Naposled byl viděn s Roubalem a jeli každý jedním autem z Prahy. Těla se zbavil tak, že jej odvezl do Zákup a hodil do septiku domu v Božíkově. Od něhož měl klíče, protože ho pomáhal stavět. Takže jako nasledující den Roubal začal obě auta používat. Takže jakoby Roubal nebyl tak blbý, jak jsme si to mysleli, jako docela mu to procházelo a toto je zatím jeho druhá vražda. Pak dne 10. prosince 1992 zmizel prodavač bižutérie Václav Horký. Po jeho zmizení začal Roubal používat Horkého vozidlo a pokusil se prodat jeho dům. Takže zase chtěl mít z toho peníze. O tomu pravděpodobně i šlo, jenom dne 26. května 1993 se Roubal seznámil přes inzerát s Josefem Suchánkem. Toho zabil a tělo vyhodil do Horusického rybníka, poté byl vykraden jeho byt. Takže vlastně by se dalo říct, že to tělo vlastně nemohl skoro nikdo najít. Dne 12. listopadu 1993 byl ve svém bytě ve Vratimovské ulici v pražských Letňanech nalezen mrtvý Václav Dlouhý, který se živil prodejem pornofilmů. Byl svázan do kozelce a kolem krku měl utaženou smyčku. Byt byl opět vykraden. Roubal se později hájal tím, že Dlouhý se už krtil sám při sadomasochistických praktikách. Dne 8. března 1994 provedl Roubal poslední vraždy. Večer přišel do kanceláře autopůjčovny SAPAP, která se nacházela v suterénu domu pod Zvonářkou v Praze 2, kde spoutal majitele firmy Petra Kudrnu, Petra Magdolena a náhodného návštěvníka taxikáře Jiřího Semeráda. Já se vám omlouvám, ale ty jména jsou docela těžký. Všechny svázal do kozelce a nohy jim přivázal kolem krku. Kancelář poté vykradl a zmizel. Kudrna a Magdolen se váhou vlastních nohou uškrtili. Semirádovi se však podařilo ze spoutání vyprostit a zavolat policii. 30. března byl Roubal zatčen. Tak naštěstí to teda Roubalovi jako neprošlo, ale chvíli mu to trvalo. Ale pozor, 3 těla nebyly najítý, jo. Máme tady vlastně to, že teoreticky se ta vražda stala, on se k tomu přiznal, ale nenašly se ty těla, takže můžeme jenom spekulovat, jestli ty lidi žijí nebo ne. Soud začal v roce 1996, provázelo ho mnoho skandálů, jedním z nich bylo, že soudce Jiří Horký zapomněl Roubalovi předložit vazbu a ten musel být 30. září 1997 z vazební věznice propuštěn. Chybu Horkého napravili policisté, kteří Roubala ještě před vraty věznice a za účasti televizních kamer zatkli pro podezření z jiné trestné činnosti, vyhrožování smrtí svědkům,
příslušníkům vězeňské služby i státnímu zástupci. Kromě toho existovalo důvodné podezření, že Roubal uprchne do Švýcarska. Měl zde podobnou žádost o azyl. Za pochybení byl později soudce Kárným senátem vrchního soudu potrestán 20% snížením platu. V roku 1998 byl Roubal od obvinění z vražd zaprostěn a odsouzen na 5 let vězení za loupež v autopůjčovně ZAPAP. Přeživší Semerád totiž nedokázal s jistotou určit, zda je vrhem právě Roubal. Konec soudního jednání byl provázen rozsáhlým bezpečnostním opatřením. Krátce před vynosením rozsudku nad Roubalem totiž došlo ve stejné soudní budově k únosu 2 obžalovaných přímo ze soudní síně za použití střelných zbraní. Při závěrečné řeči státní zástupkyně, která žádala pro Roubala doživotí, oznámil anonym, že v soudní budově je výbušnina. Budova byla vyklizena a prohledána. Teprve po hodině a půl se v jednání mohlo pokračovat. Roubal během procesu několikrát obvinil policii a justici ze spiknutí a dokonce předal soudcům kopii dopisu adresovaného prezidentu Havlovi, v němž dal podnět k trestnímu stíhání tehdejší ministryně spravedlnosti Vlasty Parkanové. Tak, Tome, co si o tom myslíš? Mě hlavně zaujaly ty vraždy, jak se jim jako vyhejbal, jako, že to v podstatě občas jako obešel a že ho jako v uvozovkách obvinili až jako po nějaký době. No, jakoby on byl docela dost vyčúraný, on to dokázal. Teda jako dokázal to doslova prostě ukryt ty těla a ještě si některý nenašli, jo. Takže jako to je zajímavý. Jako jo, celkem jako neříkám, že to je děsivý, ale i trošku jako celkem jako na přemýšlení. Kde vlastně jako poslouchám. Že jako, že on jako věděl, kam to přesně skryt. A on jako furt žije, nebo už jako ne? To jsem se vlastně nekoukal ani, jestli... Vezmeme to čistě teoreticky. V jakém roce se narodil? V roce, to jsem tam říkal, byl z roku 1951. To by mu bylo tak 70. Jo, tak zemřel v roce 2015, 29. června. Takže už se nikdy nedovíme. Ale jako ten celý jako jeho příběh je jako zajímavý, hlavně s těma prasatama, jako koho by to napadlo, že jako ty těla bude dávat jako prasatům a tak dále, takže jako vypadá to, že byl docela fakt chytrý. Jako jo, s tím, že on, jak se říkal, získal to maturitní... Jo, to maturitní vysvědčení, no. Tak jako evidentně nějak chytrý byl. No hlavně to Hapnerovo a Nataši to tělo se nenašlo, jo? Takže právě. Buď to byly sežrány fakt těma prasatama, anebo žijou. Jo, ale... Anebo. No, už jsou čistě jenom teorie. Ale to si jako nemyslím, protože že by lidi prostě zmizeli jen tak a nechali prostě rozprodat svoje věci? Se mi nějak jako nezdá. To jako zase, já nevím, teďko mi úplně vypadlo, jestli prasata jsou všežravci nebo běložravci. Jsou všežravci. Takže jako i to, že jako jestli je nějaká jako možnost, nějaká šance. A
jako není to vůbec jako vyloučený. Ale spíš jako by jsem se přikláněl k té verzi, že jako fakt jako je nechal dát jako prasatům. No, protože já což si je že tak by to roky. tam nechali. No. Právě. A jako celkově ten jeho příběh je jako celkem zajímavý. Jo, a to mám ještě jednu věc, jo. Říká se, že ta jeho chata pohádka, která už nemá majitele, jo, je prokletá. Jelikož se říká, že se tam spoustu majitelů třeba zabilo, jo. A tak, no. A co máš ty za příběh? Teďko ještě přečtu o panu Jiřím Kajínkovi, který je vlastně docela známý vrah. A když jsem si četl jeho informace o něm, celkem mi překvapilo, že je celebrita a influencer, ale to se dozvíme tady v tom textu, takže nastražte uši a jdeme na to. Jiří Kajínek, narozen 11. ledna 1961 v Prachovicích, je český vrah, recidivista, televizní celebrita a influencer. V roce 1998 byl odsouzen za dvojnásobnou nájemnou vraždu a jeden pokus vraždy k doživotnímu trestu odnětí svobody. Z vězení se mu podařilo několikrát uprchnout. Jeho případ se stal všeobecně známým. Byl podle něho natočen film Kajínek a probíhala veřejná diskuze, zda byl odsouzen právem dne 23. května 2017 po prezident republiky. Teď už náš bývalý prezident Miloš Zeman udělil milost, což vedlo k jeho propuštění na svobodu. Jenom bych chtěl ujistit, nevím, jestli to tady bude, tak, že tyhle jste většinou velký jako vrazy, který vlastně dostali svobodu jako milost od prezidenta, tak většinou třeba oni mají určený jako v nějaký týden, kdy musí dát jako hlášení, kde jsou a tak dále, že jako jsou fakt jako pod dohledem jako policie, takže se nemusíte někde bát, pokud je to v Praze. Takže trestná činnost do roku 1993. Vyvězení byl poprvé v roce 1982 za vloupání do chat. V roce 1985 byl opět odsouzen za bytové krádeže, nedovolené ozbrojování a útok na veřejného činitele. Protože při zatýkání zranil pěstmi 2 policisty a 3. shodil ze schodu. V únoru roku 1990 byl propuštěn nikoli na amnestii, kterou vyhlásil prezident Václav Havel, ale na vyhovění žádosti o prominutí zbytku trestu. V témže roce však byl znovu odsouzen, tentokrát na 11 let, za loupežné přepadení policistů se zbraní v ruce a krádež jejich vozů. Doživotní trest za dvojnásobnou vraždu. 23. června 1998 byl krajským soudem v Plzni odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody pro trestný čin vraždy a další podle médií opakovaného slovního spojení méně závažné trestní činy, ve skutečnosti například podle usnesení z 19. září 2001 nedovolené ozbrojování extrémně velkým množstvím zbraní, samopalů, pistolí i stlumiči, brokovnice a velké množství nábojů i prázdných zásob. Trestného činu vraždy dílem dokonaného a dílem ve stádiu pokusu se dle rozsudku dopustilo tím, že v Plzni na silnici vedoucí do Českého údolí, cca 15 metrů od křižovatky Klatovské třídy se silnicí do Českého údolí dne 30. května 1993 kolem 20. hodiny 15 minut zastřelili nejméně 12 výstřely plzeňského podnikatele Štefana Jandu, který mu bylo tenkrát 27 let, a jeho osobního strážce Juliána Pokoše, který mu bylo 30 let, kteří cestovali v osobním automobilu Mazda.
Těžce zraněn byl i další Jandův osobní strážce, Vojtěch Pokoš, který mu bylo 25 let, který však díky rychlému lékařskému zákroku útok přežil a později se stal hlavním svědkem. Pražský podnikatel Antonín Vlasák byl Štefanem Jandou vydírán pro nevyrovnané finanční dluhy a proto se Jiřího Kajínka údajně začátku 100 000 korun najal k zastrašení Jandy. Kajínek objednávku nad rámec dohody u uvozovkách překročil, a to v době, kdy si měl odpikávat 11letý trest za předchozí trestnou činnost. Vinu na vraždách Jiří Kajínek nikdy nepřiznal a opakovaně se snažil o obnovu procesu. Trestní spis obsahuje více než 10 000 stran. Projednávání případů trvalo 46 dnů. Proces byl několikrát odročen a trval téměř 6 let. Před soudem vypovídalo 56 svědků a asi 10 soudních znalců. Rozsudek krajského soudu odůvodněním obsahuje 130 stran. O podmínečné propuštění z vězení mohl dle rozsudku Jiří Kajínek žádat v roce 2022. A to je docela brzo. Celkem jo. A potom tady ještě mám, teď bych rozebral tu část a potom tady mám přesně útěky z vězení a pochybnosti o vině, prezidentská milost a tak dále. Ale teď bych jsem rozebral spíš ten jeho příběh. A ano, kdo by jako našel, že je to na Wikipedii, tak ano, hledám to na Wikipedii, protože jak asi máte napsat pro podcast sakra dlouhej text. A jo, takže co ti na tomhle nejvíc zaujalo? A jenom pro info, řekněme si to takhle, že Tomáš neměl čas, jo, já jsem... Přesně tak, já jsem přišel domů a hned jsme šli natáčet, ale já jsem měl ještě předtím problém s tím, že mi nešel zapnout Discord, takže neměl jsem úplně přípravy, ale nebojte se, příště to bude snad lepší. Počkej, a on se teda jako vkrádal do bytu, jo? No, okay. Prvně se vkradl do chatek a potom se vkradl i do bytu. Tak řekněme si, že jako, že chatky jsou lehčí, že jo? Taky no. Nejsou zase tak moc zabezpečený. No. A mě actually v tom dost zaujalo, že tady podíváme, že trestní spis obsahuje více než 10 000 stran. To mě na tom hodně překvapilo. 10 000? Aha. OK. A jako celkem jako je jako už jako tolik případů. Tady je snaha o revizi odsouzení na doživotí. Tady je o tom 2, 4, 6, 10 bodů o tom, jak jako snaha o revizi odsouzení na doživotí, což jako je celkem hodně. A proto patří mezi ty nejznámější v České republice, jako mezi nejznámější vrahy, takhle. Jako já se musím říct, že jsem o Kajínkovi pořádně nikdy moc neslyšel teda. Já jako jo, já jsem o něm jako celkem slyšel, ale ne přímo ten příběh. No já taky vlastně, by se dalo říct. A co tam máš teda dál? Potom tu mám útěky z vězení, takže dne 18. ledna 1993 ředitel věznice na doporučení vězeňské komise přerušil výkon trestu na dobu 21. až 23. ledna 1993. Kajínek se ale do vězení už nevrátil a o 4 měsíce později spáchal vraždy, kvůli kterým byl později odsouzen na doživotí. Tak počkej, on jako utek a udělal další vraždy? Druhý pokus o útěk se stal v červenci 1994, když byl Kajínek umístěn ve vazební věznici České Budějovice. Byl dopaden ještě týžden, takže mu náhodný kolem jdoucí podkopl nohy a tím umožnil policii, aby ho dopadla. To už jsem někde slyšel. Dne 11. září 1996 si Jiří Kajínek pokusil uprchnout z vězení ve Valnicích
kam byl po svém jednodenním útěku z českobudějovické věznice převezen. Po 20-minutovém pátrání byl objeven na střeše jednopatrového přístavku a poté dopraven zpět do cely. Po svém konečném odsouzení byl převezen do věznice Mírov. Také odtud se mu podařilo 29. října 2000 kolem 18:15 hodin opět uprchnout. V médiích se často opakuje informace, že zřejmě jediným vězněm, kterému se podařilo z této věznice uprchnout. Ale není to pravda. V roce 1976 z Mírova utekl Jiří Staněk s dalšími 2 muži. S Kajínkem měl utéct i Martin Vlasák, dvojnásobný vrah a Kajínkův kamarád, který však zřejmě kvůli momentálnímu zkratu zůstal v cele. Dne 8. prosince 2000 byl Jiří Kajínek zadržen útvarem rychlého nasazení. V bytě 5násobného vraha Ludvíka Černého, člena gangu orlických vrahů, který si rovněž odpykává doživotní trest. Počkat, já vás musím jenom upozornit, že orlické vraždy budeme probírat. Opravdu? Dneska? No, já myslím, že v druhém díle, který vyjde v neděli, tak budeme probírat orlické vrahy. OK. Jenom teďkon, nevím, kdy to přesně vyjde. Teďkon, co teď koukám, je úterý, takže buď tenhle podcast přijde dneska, nebo zítra. A možná se ptáte, protože my to budeme dávat furt jenom v neděli. A teď se možná ptáte, proč to nedáme v neděli. Protože tohle bude i částečně informační video, abyste věděli, co tady všechno ten podcast bude obsahovat. Možná to vyjde dneska, kdy je úterý, protože ani zase na tom podcastu není potřeba nic tolik stříhat a tak dále. Uvidíme, jak nám to vyjde. Buď úterý nebo středa, jako a potom to bude jenom v neděli. Teda budeme se snažit, jo, jako možná někdy neděli vynecháme, jelikož jde o to, jak to budeme taky stíhat. Asi tak, protože vymyslet to a celkově se o tomhle jako natočit ještě podcast a správně tam říkat ty slova trošičku zabere. Jo, takže vás prosím, jestli máte nějaký tenhle příběh z Čech nebo ze Slovenska, prosím, napište ho do komentářů. My samozřejmě máme hodně lidí, který bychom jako chtěli dát jako sem do podcastu, ale vy byste nám k tomu mohli i opravdu pomoct. Budete tady označený třeba v popisku, nebo se vám tady ukáže komentář. Pokud vybereme toho, pokud sem napíšete nějakýho vraha, chcete vědět, že jsme vás jako vybrali do toho podcastu, tak jako toho vraha, tak vám na ten komentář dáme srdíčko. A takhle budete vědět, že bude další podcast o tom vašem vrahovi, o kterém chcete znát trošku více informací. Tak jo. Takže jako určitě nám to pomůže, jo? Takže se nemusíte bát nám tohle psát. Ano. Já bych teda začal trošičku dopodrobna řešit toho Roubala. Říkám to správně, že? Jo, Ivan Roubal. No. Ivan Roubal, ano. Takže jako on na to, že jako měli jako velkou jako školu, jako chápeš? Měl to ano, tak byl celkem až moc přechytralej na to, kam správně ukrývat ty těla. Na to, že dělal jenom zemědělskou školu, tak jako byl hodně vyspělej v tomhle. Ano, možná se i někde přiučil, ale vlastně jako celý vůbec ten nápad někam ty těla takhle dobře skrejt, to už je jako to je už jako celkem už i těžký nepřemýšlení. Ne, že bychom v tom měli jako nějakou
nějakou zkušenost, to jako ne, No. ale tak jako bych řekl, že to vymyslet je fakt jako celkem těžší, protože když jako víš, že ve vodě to můžou najít, v zemi to můžou najít, jedině když to spálíš, jdou vidět prostě, že tam jsou kosy a tak dále. Jenom já bych jenom radši dával spíš ještě upozornění, že tady trošku budou pro ty slabší povahy, nebudou úplně nejlepší jako pojmy, No. ale když se vezmete jako, když byste byli v krvi vraha a teď jako jenom v uvozovkách, já si jenom teď uvědomuji, že tam asi tam nemůžeme úplně říkat, co? Ale jo, jakože můžeme jako i přemýšlet, jo, jako vemte si, já vůbec nevím, kam bych to tělo jakoby dal. Já bych to ale v životě neudělal, jo, ale... Já jako taky ne, ale jako kam bys to jako prostě ukryl, protože všude se to dá najít. A vem si, že se ještě 3 těla nenašly. No ještě k tomu. Ale jako samozřejmě je hodně míst, kam jako třeba to, co policie úplně nemusí vědět, jo, ale prostě jako já nevím, jako buď někam do prostřed moře, nebo do nějakého oceánu, to je možnost. Řekni mi kam, jak bys to udělal, jo? Když jsi no právě. Jsi v Čechách. Právě. A nebo nebo to prostě v uvozovkách naporcovat a dát to jako nějakému zvířeti, jako tomu praseti. Když to prostě máš jistotu, že to sní. No, vlastně tam pořád nemůže... Protože jako on byl chytrý v tom, že prostě on přemýšlel a věděl, že to nemůže dát někam do vody nebo spálit, protože z toho budou ještě do vody jedno tělo, že ho dál, jo, ale... No to jo, ale nedával jich tam víc. Protože to je to tělo, na který přišla policie, ne? Jo, já, protože jsem pouštěl rybník potom. Právě. No. A jako prostě jako kam jako by člověk to jinam chtěl dát. A vem si, jo, teďka se vrhnu ke Kájinkovi, ale vem si, že ne, že ten Kájinek, když uprchne, že bude hodnej. Ne, on se ještě přidělá práci. On se ještě prodlouží prostě. Kámo, ten soud, to je prostě... Víš co, no, když už skončí vězení, tak já bych počkal, ale jakože on se to ještě prodlouží. No právě, ale já si myslím, že tohle co prostě nebude dělat jen tak, že prostě buď mu za to zaplatili, protože on byl nájemný vrah, a nebo nebo prostě jako, jak bych to řekl, se chtěl jako pomstít v uvozovkách. Protože jinak jako bych to nepochopil prostě. Že by mě to tak stálo. A hlavně jako, když se dostanete, já nevím, 9krát nebo kolikrát do toho vězení, tak jako samozřejmě, když se z toho chcete dostat, už nějaký praktiky, když jste se dostali z toho vězení, máte. Ale když pokaždý utečíte a chytnou vás, tak prostě jdete do víc střeženého vězení, ale on prostě se z toho dokázal jen tak dostat. Což jako... neuvěřitelný. Jako jo, ale to já prostě furt jako přemýšlím jako u toho Roubala, že jak by mohl, jako taky, u těch vrahů je prostě divný to, jak je to vůbec může jako napadnout. No, jenom vám chci říct, že i Roubal už byl taky sfilmovaný, teďka vám neřeknu, jak se to jmenuje, ale myslím, že se to jmenuje Roubal přímo. Taky, jak je ten film Kájinek, tak... No, takže Roubal byl také sfilmovaný už. Ona většinou z těch vrazích se to filmuje, protože oni jsou velký boom a tak dále, ale jako prostě jako chápu, že nějaký vrahy to prostě v uvozovkách inspiruje buď k pomstě, anebo že je to baví.
ale jako nikdy není úplně specifický důvod to, že prostě jste malí a řeknete si, že nechcete být nějaký popelář nebo něco takového, ale že prostě chcete být vrah. To prostě jako nikoho nenapadne. No, asi. Takže já bych spíš bral i, že jako chtějí pomstu a tak dále. Chápeš? Okay. Tak jo, já bych to tak řekl, že blížíme se tedy ke konci. Já bych vám jenom rád připomenul, že každou neděli bude vycházet náš podcast True Crime a já bych se s vámi asi rozloučil. Yep. Tak se zatím mějte a na viděnou ve zločinu. Mějte se krásně, skládat básně, užívejte si poslední dny, dokud vůbec můžete, já nevím, co to mluvím, prostě adios amigos. A uvidíme se zase u příštího zločinu, tak zatím čau.